Honzo, na úvod facka do Baníku, proč tolik? Tak s Baníkem už hrajeme několikátý utkání, předtím jsme s Baníkem hráli v přípravě a do toho zápasu jsme si chtěli vyzkoušet určitý prvky naší hry, kde se chceme zase v určitých fázích posunout, ale překlopilo se to na to, že jsme tu hernost, kterou jsme měli předtím, tak se nám do toho utkání nepodařila dostat a Baník byl v tomhle zápase lepší a využil všech našich chyb k tomu, aby se dostal do nejdřív třígolového vedení o poločase a potom ten náskok navýšil na 5-0. S přípravou jsi spokojen na podzimní sezonu? Tak příprava trošičku nám ji narušil zase koronavir, protože jsme měli přípravu nachystanou hlavně se slovenskýma soupeřema a vlastně na poslední chvíli tak na Slovensku se udělali určitý opatření, které nám nedovolili hrát tyhle ty přípravné utkání, takže jsme to maličko museli překopat, ale vesměs až na některé zápasy, které nám zase nevyšly výsledkově, tak spokojení jsme. Ale hlavně jde nám o tréninkový proces a tam ty podmínky byly dobrý. Kdo ti odešel? Tak z kádru nám neodešel nikdo, spíš se kluci vrátili a jestli se můžu dostat teda k tomu, který kluci přišli, tak vlastně nám v 17 zůstal Ráďa Zámečník, zůstal nám Kuba Daňhel a příchozího máme golmana Lukáše Paslera, který došel z Vítkovic. Tvůj realizák? Tak co se týče realizačního týmu, tak u 16 odešel jako hlavní trenér Dominik Peníčka a jako asistent přišel Palo Mlinár a tam jsme ten náš realizační tým rozšířili. Kde nejčastěji trénuješ? Tak nejčastěji jsme tady na Zemědělce, potom využíváme hřiště na východě, v Sadech, trošku se nám to točí, ale využíváme ty plochy tak, aby ty kluci měli kvalitní tréninkový proces. Dle mého soudu tady na Zemědělce je to velice fajn. Jo, tak Zemědělka je výborný hřiště, máme super, že to je tady kousíček od Širuchu, takže tady trénujeme rádi. V sobotu Opava, která doma prohrála se Sigmou, 3 body se hodili. Tak já jsem hlavně zvědavý na tu předvedenou hru, kde se chceme zlepšit a chceme zase ty věci, které se nám nedařilo do té hry dostávat na Baníku a v čem jsme byli silní, tak chceme je tam vrátit a plus ještě tam dát nadstavbu a samozřejmě body a jdeme si za tím, že chceme každý utkání vyhrát, to vcházíme do každého zápasu. Tvoje pozvánka na sobotní duel? Tak na sobotní duel budeme hrát proti Opavě doma, tady u nás na Širuchu, začátek je ve 13:15, ale určitě bych šel předtím na U19. Tam bude taky dobrý fotbal a věřím tomu, že i tam bude vítězství. Honzo, díky za tvůj čas, ať se daří. Čau. Já taky díky.